Když jsem začal dělat na ten YouTube kanál, tak první, co jsem dával, byly kázání. Každý týden jedno kázání. A potom, když jsem začal studovat v Římě, tak jsem to vlastně přerušil. A teďka jsem napsal jedno kázání, takové zamyšlení pro Vatikánský rozhlas. A tak si říkám, že to je příležitost třeba se o to podělit i s vámi, kdybyste si chtěli zavzpomínat na staré dobré časy, anebo si spíše zameditovat a zarozjímat nad textem Evangelia, které uslyšíme brzy v neděli. Je to 19. kapitola z Lukášova Evangelia, příběh o celníku Zachejovi. Na začátku 19. kapitoly Lukášova Evangelia se setkáváme s příběhem o bohatém celníku Zachejovi. Pán Ježíš je už dlouhou dobu na cestě do Jeruzaléma. A toto putování je pro Lukáše zvláště důležité, neboť mu věnuje téměř polovinu celého svého evangelia. Na konci 9. kapitoly, přesně je to verš 51., se Ježíš pevně rozhodne jít do Jeruzaléma a právě zde dát svůj život a tak naplnit své poslání. Setkání Ježíše a Zachea se odehrává již na konci Ježíšova putování, neboť z Jericha je to do Jeruzaléma nějakých 630 kilometrů, což je vzdálenost, kterou tehdejší člověk mohl velmi dobře ujít za jeden jediný den. Lukáš tedy využívá Ježíšovu poslední zastávku před vstupem do Jeruzaléma, aby rozehrál mnoho rejstříků svého evangelia, tedy zvěsti o spáse, která není vzdálená, ale přítomná a dotýká se naléhavě našeho vlastního života, a to právě dnes. Ze všeho nejdříve si ale můžeme všimnout postavy Zachea. Zacheus je vrchní celník a veliký boháč. Celníci tehdejší doby byli spolupracovníky nenáviděných Římanů a leckdo se na ně díval jako na zrádce a kolaboranty. Za nějaký poplatek si mohli koupit právo vybírat daně nebo jakési tehdejší clo za průchod městem, obchodování a tak dále, a co vybrali, si potom nechávali pro sebe. Není tedy divu, že již na začátku příběhu se celník Zacheus netěší u zástupu velkým sympatím. Zacheus by chtěl vidět Ježíše, dokonce se o to pokouší, ale naráží na překážku, kterou je zástup obklopující Ježíše. Kvůli ostatním lidem se Zacheus, který byl, jak se dovídáme z písma svatého, malé postavy, a proto se nemůže na Ježíše ani podívat. Vzhledem k postavení, které měl v tehdejší židovské společnosti, není divu, že se nenašel nikdo, kdo by mu zástupem prorazil cestu. Jako celník a výběrčí daní musí Zacheus prostě zůstat na okraji zástupu, který se stává neprostupnou hradbou právě mezi jím, Zachem a Ježíšem. Sympatické je, že se Zacheus nevzdává a hledá nějaké jiné řešení, aby mohl Ježíše spatřit. Sympatické je také to, že Zacheus, kápo ostatních celníků a veliký boháč neváhá udělat něco nečekaného. Klukovinu, která rozhodně neodpovídá jeho postavení. On prostě vyleze na Moruši a čeká na Ježíše. První část evangelního vyprávění bychom tedy mohli nazvat Zacheus hledá Ježíše. A hledá ho naléhavě, touží ho spatřit a když to nejde, utíká, běží napřed, vyleze na strom a vyčkává. Důležité a bohaté lidi zpravidla nevidíme moc často ani utíkat, ani lézt na stromy, ani čekat na druhé. Nicméně Zacheus jakoby už v tuto chvíli hodil za hlavu své postavení i svůj majetek a toužil jen po jediném, totiž uvidět Ježíše. A právě v tu chvíli začíná nová linka příběhu. Tedy druhou část bychom mohli nadepsat obráceně. Ježíš hledá Zachea. Ten, kdo má rád řečtinu, si může v originálu Nového zákona všimnout, že stejným slovem se popisuje jak hledání Zachea, tak hledání Ježíše. Zacheus ve třetím verši toužil uvidět Ježíše. Hledal příležitost, aby ho mohl spatřit. A Ježíš v 10. verši sám o sobě výslovně říká, syn člověka přišel hledat a zachránit, co zahynulo.
Příběh o Zachejovi je tedy příběh o hledání s dobrým koncem. Ti dva se hledali, až se našli. A Ježíš hledá Zachea se stejnou naléhavostí jako on jeho. Zacheus rychle běží napřed, aby se mohl setkat s Ježíšem. A nyní je to sám Ježíš, kdo Zachea naléhavě povzbuzuje: Zaché, pojď rychle dolů. A tak se Ježíš setkává se Zachem. Toto setkání ale není zběžné ani povrchní, protože Ježíš dodává: dnes musím zůstat v tvém domě. A v Lukášově evangeliu Pán Ježíš vícekrát mluví o tom, že se něco musí stát. Jako 12letý Ježíš říká, že musí být v tom, co je jeho otce, v domě svého otce. Když ho jako divotvůrce chtěli obyvatelé Kafarna zadržet, tak jim vysvětluje, že musí zvěstovat Boží království také ostatním městům. A krátce předtím, než se vydá na svou cestu do Jeruzaléma, tak říká svým nejbližším: Syn člověka musí mnoho trpět, být zavržen od starších, velekněží a zákonníků, být zabit a třetího dne vzkříšen. Ježíš dnes, zítra i pozítří musí jít svou cestou, neboť není možné, aby prorok zahynul mimo Jeruzalém. Zkrátka, to, co se nevyhnutelně musí stát, v řečtině je to vyjádřeno slovem dei, je Božím plánem spásy, který Ježíš přišel nejen uskutečnit, ale také zcela naplnit. A tento Boží plán spásy, světe div se, počítá i s někým, jako byl Zacheus. Se stejnou vážností, s jakou Ježíš mluví o své cestě do Jeruzaléma a o své smrti, nyní říká: Zaché, pojď rychle dolů, dnes musím zůstat v tvém domě. A Zacheus se nenechává dvakrát pobízet. Opět si můžeme všimnout toho, že je tam neustále přítomná naléhavost. Ta naléhavost, která Zachea opět přinutí spěchat a jednat rozhodně a rychle. Jak to říká Písmo svaté, rychle slezl a s radostí ho přijal. A právě v tuto chvíli se ukazuje, že to, co Ježíš dělá, je něco, co se dotýká nejen Zachea, ale úplně každého. Znovu se totiž na scéně objevuje zástup. Všichni, jakmile to uviděli, reptali a říkali: vešel jako host k hříšníkovi. Nejdříve tento dav skutečně zabrání setkání Ježíše a Zachea, protože toho Zachea prostě nepustí k Ježíši. A nyní zástup protestuje a znovu se snaží zmařit setkání Ježíše a Zachea reptáním: ale vždyť to přece nejde, aby šel někdo jako Ježíš do domu někoho, jako byl Zacheus. No a na tomto místě jsme svědky třetí fáze příběhu, kterou bychom mohli nazvat obrácení. Setkání s Ježíšem proměňuje lidský život. Zacheus uslyšel z Ježíšových úst své vlastní jméno, Zacheus zakusil, že Ježíš není ukradený, ba co více, že Ježíš jej dokonce hledá. A toto všechno způsobilo revoluci v jeho životě. Najednou je Zacheus schopen jednat jinak, nechce jen napravit to, že někoho někdy okradl, ale polovinu svého majetku se rozhodne dát chudým. Setkání s Ježíšem tedy Zachea skutečně proměnilo a Pán Ježíš může být spokojený. A tak je konkluzí celého příběhu radostné ujištění: dnes přišla do tohoto domu spása. Pro Lukáše je dnes více než časový údaj. Je to spíše vyjádření skutečnosti toho, co se odehrává. Tedy je to skutečnost spásy, kterou může v Ježíše zakusit a přijmout každý člověk. Úplně poslední věta, 10. verš, se obrací nejen k zástupu, ale také k nám. A je to vlastně vysvětlení toho, co Ježíš udělal, to znamená, hledal Zachea a nechal vejít spásu do jeho domu, ale zároveň je to také vysvětlení toho, co Ježíš teprve udělá v Jeruzalémě a na kříži. Ježíš, syn člověka, přišel hledat a zachránit, co zahynulo. Tato věta se samozřejmě týká Zachea, týká se také ale zástupu i každého z nás. A tak tedy v tom příběhu na začátku 19. kapitoly Lukášova evangelia nejprve Zacheus hledá Ježíše. Potom se ukazuje, že ve skutečnosti vlastně Ježíš
hledá Zachea. A toto Ježíšovo hledání a oslovení vyústí v Zachéovo obrácení, v Zachéovu spásu, která právě v tu chvíli vstupuje do jeho domu. A pak je v tomto příběhu ještě něco. A to je právě ten zástup a průnik s naším vlastním životem. Zástup na začátku brání fyzicky setkání Ježíše a Zachea. A za malou chvíli se všichni bez výjimky v zástupu pustí do protestu proti tomu, aby Ježíš vešel k Zachejovi. Zástup znovu brání důvěrnému setkání s Ježíšem jalovým poukazem na to, že to přece není možné, aby vešel spravedlivý k hříšníkovi. A jak to tedy souvisí i s naším životem? No, protože jsme tady my. My lidé církve, my lidé věřící, my, kteří stojíme okolo Ježíše, možná jsme mu nejblíž, ale jsme to právě my, kteří potřebujeme obrácení, aby se i nás dotkla Ježíšova spása. Abychom nebyli davem, který překáží Boží věci, ale aby to bylo právě naopak. Myslím, že to není asi úplně klasický kázání, je to spíš nějaký rozjímání, zamyšlení nad tím textem a snažil jsem se vypíchnout to, co mně přijde důležitý a to, co třeba zase může nějakým způsobem oslovit i nás. Takže požehnanou neděli, kdybyste měli nějaký dobrý komentář k Evangeliu, začátku 19. kapitoly Lukášova Evangelia, šup s ním pod video a mějte se parádně.